nové LEGO Star Wars. Darth Malgus vyslal svou armádu na republiku. Postav stíhací letoun Sithů a zaútoč! Jediové odpřísáhli, že republiku ochrání. Stíhací letoun Sithů a hvězdná stíhačka republiky z nové kolekce LEGO Star Wars. Více na LEGO webu. Postav stolní hru LEGO Star Wars a zapoj se do bitvy o planetu Hoth v nové LEGO stolní hře Star Wars.